Kozice, čeká nás Pavol Čítanec, Iba a Edita Kalutníčkovi. Samečkové to nemají úplně jednoduché. Nemají. Pavoučí ne. V každém případě, tam bude tak hrozně hezký věci s těma sítěma pavoučkama, závěrečný pavouček mě úplně dostal. Já miluju tuhle kategorii. Já se k ní málo kdy přímo dám, já jsem úplně u vytržení. Děkuju vám za zážitek a jsem hluchá z toho, jak Pardubice fanděly. Děkujeme pavoučku. No možná to zdrobněli na mikrofonu.